Centrum Prahy má nové náměstí, náměstí Miloše Formana. Po slavném režisérovi byl pojmenován prostor před hotelem Intercontinental. Bylo to jediné volné místo, které nemá pojmenování. Je to nějaká proluka, která byla tady mezi několika domy a která vzbuzovala nějaké vzrušení, takže aby to vzrušení uklidnili, tak si myslím, že to bylo vhodné pojmenování právě po Milošovi Formanovi. Pojmenování po slavném režisérovi by podle primátorky mělo pomoci udržet místo nezastavěné a toto náměstí by mělo postupně změnit i svoji podobu. To náměstí by mohlo být takové, že by tady nestály auta samozřejmě, nebylo by tady parkoviště, mohla by se změnit ten výstup z toho parkoviště, například ta betonová ohrada tady, mohlo by to být takové hezky vydlážděné náměstí, které by připomínalo důstojně jméno nového nositele. Primátorka mezi jejíž oblíbené Formanovy filmy patří Černý Petr nebo Přelet nad kukačím hnízdem, by ráda na náměstí viděla i něco, co by Miloše Formana konkrétně připomínalo. Umím si představit, že by tady mohla stát i nějaká socha, která by připomínala jeho dílo. Miloš Forman zemřel 13. dubna ve věku 86 let. Náměstí, které nese jeho jméno, máme v Praze skoro přesně po půl roce od jeho smrti. Lukáš Kubát, Televize Praha.